Čau lidi, zdraví vás Filip u dnešního videa, našeho prvního. Dneska se zahrajeme Rival. Určitě bych byl rád, kdybyste mi dali like i odběr a můžeme jít na to. Lidi, hned tak ze začátku bychom si mohli dát 1v1. Jakou asi dáme mapu? Tak, asi Crossroads. Všichni chcou arenu, já to nechápu. Co na ní je tak dobré? Lidi, dneska se budu fakt opravdu snažit. Je to moje první video a nechci vás zklamat. On mě snajpí. To jste neviděli? No. Lidi, prohrávám 2-0. Kde je týpek? Já ho nevidím. Aha. Já se opravdu snažím, ale to nejde proti tomu týpkovi. On kupuje věci za Robuxy. To fakt nejde. Ten týpek je mega dobrý. Jak si furt bere tu katanu blbou. To nedám. No, první hra nám moc nevyšla, 5-0. Zklamal jsem. Pojď typku, pojď ke mně. Si proti tobě chci dát 1v1. Nikdo se mnou nechtěl jít na 1v1, tak si dělám 1v1 ve... Nevím, jak se to jmenuje, říkejte si tomu, jak chcete, já tomu říkám play. Dáme Crossroads. Opovažte si dát arenu. No, aspoň, že tak. Bez Wi-Fi. To bylo easy. Týpek se mě bál. A lidi, zatím jsme zklamání. Tak ale teď vám přísahám, že ho porazím, pokud to není nikdo extra dobrý. Není to nic dobrého. Tak je splash, to mi zase tolik nevadí. Jsme to vyhrali 5-0. Kde je týpek? Já ho nevidím. Týpek ke mně jde. Snajpí. Týpek tam snajpí. Nevidím týpka, takže jdu na trampolínu. Takže lidi, tady Marek, jo. Znáte mě, já jsem z kanálu 2 Gamesy. Jo, tohle je můj brácha, dejte mu odběr. Bude strašně moc rád.
taky točím přes Rivals, takže dám tam taky hoďte odběr, ale hoďte mu tam odběr, ať má prvních 10 sub. Za to no nic, já ho nebudu rušit. Děkujeme Markovi, ale typka jsem zatím porazil. Není tak špatný, ale není ani dobrý. Dal jsem si první osobu, ale moc to jako s první osobou neumím. Typek je nějaký extra dobrý. To není to nic extra dobrého, ale byl by jsem moc rád, kdybyste mi dali ten odběr. Nemám ani jeden odběr zatím, protože je to moje první video. Snažím to dlouhé přebíjení. Kde je ten týpek, jako se ho nebojím, můžu si klidně vzít na něho jinou zbraň. Se snajperkou se mi hraje dobře, jako. Takhle to nejde. Na blízku ho asi nedám, ale už jsem... Nebo ho možná dám a už jsem ho dal. Easy, bro. Easy, bro, easy. Já jsem spadnul. Pokud mu nedám ani headku, tak budu fakt zklamaný. Ale už jsem mu hnedka dal headku. Co jsem to řekl, tak už jsem mu dal headku. Určitě napište do komentáře, jestli si se mnou chcete dát 1v1. Já si s váma klidně dám 1v1. A můžeme děkovat Markovi Smolkovi za to, že mi stříhá videa. Jo, to jsem já, ten, co má ten kanál 2 Gamery. Pokud by někdo neviděl, nestříhám mi to taťka. Stříhám si to já sám s Tomem. Takže jako za tohle jsem hrozně rád, že jste mi dali nějaké ocenění. A rozhodně nám tam dej ten sub. Filipe, to by byla asi poslední hra teďka, že? Ještě budou 2 nebo 1, teď nevím. Dobře. Lidi, teďkom si asi dáme Mirror, protože Mirror jsou nečekané zbraně a aspoň všichni máme stejné zbraně. A je to 1v1.